Zdarec těm, co jste tady na Twitchi, nechávám za play chat, i těm, co koukáte na YouTube. Dnešní vlog bude trošičku delší. První budeme řešit bezdrátový přenos obrazu. Druhý budeme řešit Black Mist filter. Mám ho už nasazený. Magnetický Black Mist filter, když se podíváte semka třeba, dělá to šílený nářez. A třetí budeme řešit kafičko s upravenou natuněnou kamerou Sony A6700. Pojďme na to. Doteď jsem používal systém Axun. Společné nastavení kanálu, USB-Cčko pro napájení, možnost napájení externím zdrojem, zároveň s tím HDMI in-out, HDMI out a zároveň s tím ještě výhoda jako hrom, USBčkem do počítače a máš to jako zdroj obrazu. Nevýhoda tohohle zařízení je jediná, že jede ve Full HDčku. Já jsem se rozhodl s tím něco udělat, ale než se do toho pustíme, připojíme to na baterky a změříme si, za jak dlouho se nám nastartuje tenhle ten systém a za jak dlouho se nám spáruje. Tak, tady mám stopky. Hop, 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 vejdeme se. Spustit. Přibližně plus minus by se mohli mít trošičku přehled, v kolika sekundách se celý systém nastartuje, rozběhne a spojí. Kanál 16, tak skupina 16, kanál nevybraný. Tady ještě furt nabíháme. 21, 22 sekund. OK. Je to velmi jednoduché zařízení, dosah 100, 120 metrů, absolutně žádný problém. Podržením vypnu. Já jsem se rozhodl, že půjdu do 4K, což je trošičku jiná cenovka a trošičku jiný zařízení. Dosah víceméně stejný, 100, 120 metrů. Zpoždění v obou dvou případech cca 60 milisekund. Není to žádný nářez, není to nic nekousnutelného a hlavně pokud nahráváš přes OBS nebo něco podobného, tak samozřejmě nastavitelný se zpožděním vlastního zvuku. Návod, dlouhý jako hrom, víceméně absolutně nepotřebný. Zařízení 1 TX transmitter. Zařízení 2 RX receiver. Malej displej, la hop, tohle mě hrozně baví, sundává tyhle ty různý polepky a podobně. A dává to do reálného provozu. V obou dvou případech, jak u Axunu, tak tady u Marze, jsou antény oddělávatelné. A v obou dvou případech v balení máte vždy rezervní anténu, kdybyste náhodou jednu zlomili. Další, co budeme potřebovat, každopádně, je tady adaptér na čtvrtkový závit na záda Marze. Pak je tady právě ta náhradní anténa, o které jsem mluvil, takovýhle cvalda buřtík. A je tady redukce USB-C, tak USB-A na USB-C. To potřebovat nebudeme. Ještě je tady cold shoe adaptér, ten taky potřebovat nebudeme. Poslední, co je v balení ještě, je napájecí zdroj, ale ten taky potřebovat nebudeme, protože nebudeme to napájet přímo ze sítě. Na transmitter má to možnost přidělat i na receiver, ale dostaneš to jenom jednou, já si to přidělám na transmitter. Má adaptér na čtvrtkový závit, jinak čtvrtkový závit je tady ve spodu, v obou dvou případech. Čtvrtkový závit mám tím pádem i tady. U transmitteru je tady HDMI in a SDI in napájení, z druhé strany USB-C napájení. Můžu se připojit receiverem, můžu se připojit mobilním telefonem přes Wi-Fi aplikací a ještě si můžu koupit přímo Mars monitor na přijímání signálu od tohohle transmitteru. Receiver má HDMI out, SDI out, napájení USB-Cčkem, display to mají vlastně stejný, display s procházením menu a zapnout, vypnout. A tady je zase usazení pro notorcky známý baterie, které se používají snad absolutně všude, což jsem obrovský rád, že nemají nějaký proprietární baterky, ale systém, který mi umožní
který je poměrně tuší a umožní mi univerzálně používat jeden typ baterek. I tady si změříme, jak rychle se to spáruje. Tady mám pro změnu jenom mechanický přepínač. To raz, dva, tři. Dobře, připočítat vteřinu. Holyland Mars 4K je velmi kvalitní systém se 4K přenosem. Fakt do 110-120 metrů absolutně v pohodě. V zástavbě se to samozřejmě redukuje. Zdi a tak dále brání přenosu Wi-Fi signálu. Tady nám letí 5Gčko. Trvá to trošičku díl, ale je to zase náročnější, propracovanější systém, který je schopný vám odeslat 4K až 30 fps, Full HDčko až 60 fps. Což je třeba na takovýhle studiový použití nebo náhledovku pro klienta, když se chce dívat, co natáčíš, fotíš a tak dále, nebo postprodukční náhledovky nebo preprodukční náhledovky, absolutně ideálně a absolutně dostačující. Co umí? Můžu si vybrat kanál, potvrdím a čekám. Zesynchronizuje se mi. Jo? Podržením tlačítka jdu do nastavení. Skenování kanálu, rychlost a nastavení větráku, mám to na auto, má vlastní vnitřní chlazení s malou vrtulkou. Není to úplně extra hlučný, ale je to trošičku slyšet. Další má vlastní nastavení, párování mezi sebou, aby věděli, že k sobě patří. Nastavení jazyka, je tam angličtina a čínština, nečekejte žádný další zázraky. A reset celého zařízení. Informace o síti. Informace o firmwareu, dá se to updateovat. A návrat. Každopádně, co se týká transmitteru, tak pojďme do menu. Mám tady toho trošičku víc. Co se mně líbí, že si můžu nastavit prioritu kanálu a hlavně kvalitu přenosu. A kvalita přenosu mi říká HD mod, velmi kvalitní, vybalancovaný mod a nebo rychlý mod. Rychlý mod má nejmenší možnou prodlevu, ale moc ho nedoporučuji, protože vznikají glitche v obraze, vznikají docela jako nepříjemné artefakty. Tady to nastavit nemůžu. Na receiveru nemůžu nastavit to, co nastavím na transmitteru. A toto je jediná věc navíc na transmitteru. Jinak zase nastavení větráku a nastavení jazyka a tak dále a tak dále a tak dále. My to teď půjdeme zprovoznit, připojit celý komplet spojit a vytáhneme Black Mist filter a půjdeme si dát kafe. Receiver nebude potřebovat baterku. Receiver je připojený, zapojený na USBčko, čeká na spárování. Transmitter, odesílání dat, dostane kloub od small rigu, natáhneme ho semka. Připojíme HDMIčko a můžeme to zapnout. Lup. Kameru si dáme tak, ať na sebe vidíme. Jdeme na to. Čau. Tak jsme mobilní, jsme přenosní a jsme neskutečně těžcí. Což je samozřejmě OK, tohle to není kamera, která by takhle to chci vybalancovaný. Kvůli světlu tady. Kvůli pár dalším věcem. Není to kamera, kterou bych nosil jako vlogovací. Je to kamera, kterou používám hodně na výletech, spíš na focení, trošičku i na natáčení, ale vždycky takový to stacionárnější. KF Nano X série Black Mist filter. Kdyby tam ten filtr byl danej, tak se teďkom aktuálně normálně cvaknu. Pojďme se na to podívat takhle. Toto je de facto high-endová řada filtrů od KF. KF jsou Číňani, ti umí velmi levný, velmi pofiderní filtry,
umí i neskutečně dobrý, neskutečně kvalitní filtry. Co se mě na tomhletom obrovsky líbí, za A, jak je ten filtr usazený. To pouzdírko na filtr je prostě fenomenální. Ale tady je obroučka na filtr, tu můžeme rovnou nasadit. Tady je filtr samotný a tady je krytka objektivu. To všechno je magnetický. Krásně to do sebe sesadíš. To je něco neskutečného. Já vím, že to funguje všude možně a že už to funguje dlouho, ale mně se tenhle ten systém hrozně líbí. Já ho mám na větších foťácích a teď si ho dopřeju a i na APS-Cčko. Objímka našroubovaná jest a teď se pojďme podívat, jak funguje Black Mist filtr. Sedí. Krásně rozpítý světlo. Tady ty postavičky. Fenomenální, když otočím kameru a podíváme se na tu zadní trubku ledkovou. Tak, pojďme na to ještě jednou. Zase krásně změkčený světlo. Tohle je věc, která se mně obrovsky líbí. Dělá to takový víc cinematický efekt, víc příjemný efekt. A magnetická krytka mi bez problémů zajistí, že mám krytý sklo, mám všecko v pohodě a sundat to můžu bez většího využití síly, bez nějakého násilí. To je fenomenální. Navíc tyhle ty magnetické filtry se dají kombinovat do sebe. Takže tady mám Black Mist, mohl bych chytit třeba ještě CPL-ko nebo ND-čko a celý to nastrkat pěkně na sebe a fungovat bez problému, ale čím delší ten komín na tom udělám, tím samozřejmě musím víc počítat s vynětou porozích a podobně. Tohle to jsou velmi kvalitní skla, jeden ten filtr stojí kolem 2000 korun a celkový provedení se mně obrovsky líbí. Krytka, filtr. Když si pořídím k tomu UVčko, pořídím si k tomu NDčko, mám neskutečně rychlý prohození. Prostě klap. Tak, teď sedíme perfektně. Ten filtr v tom nějak neplave výrazně. Klap. Neskutečně rychlý, neskutečně jednoduchý a pohodlný. To je fantazie. Když nechci používat filtr vůbec, rovnou to vyloupnu i s krytkou, dám si to do pouzdra, mám to chráněný, mám to krytý, nemůže se tomu nic stát. To je perfektní. Mimochodem, teď je trošičku slyšet, že tady fičí větráček. Nevím, jestli to je dobře slyšet, jestli to dobře vnímáte, ale je to takovej malinkatej, decentní hluk. Já to dám úplně k mikrofonu. Je to trošičku slyšet, ano. Když je to úplně u mikrofonu, je to trošku slyšet. Ale to máš daný jako úplně, úplně na drep k mikrofonu. Takže můžeme jít na kafe. Vyzkoušíme, jak se bude Black Mist filtr chovat v kuchyni, kde je hodně světelných zdrojů, kde je to hodně výrazný a dáme si kafičko. Dáme si z Kikafe směs Katrin a pěkně kapučínko. Když se zaměřím teďka na ty panáčky, na hračky, na lampu a podobně, wow, to je prostě úplně něco jiného. Jsme v kuchyni, jsme kompletně bezdrátový. Bezdrátový zvuk, bezdrátový obraz. Jsem zvědavý, jestli to bude trošičku ujetý nebo nebude ujetý, jestli to bude dělat neplechu nebo nebude dělat neplechu, protože to zkouším takhle na tuhletu vzdálenost s plnou zátěží úplně poprvé. Ten Black Mist filtr dělá neskutečný divy se světlem. Pojďme se na to podívat i tady. Elá, hop.
To super, je to příjemný. Nejsou to ostrý světelné linky, není to prostě... Toto je, ten Blackmist filtr je výborný třeba pro někoho, jako je Checkloud. Checkloudovi bych ho doslova bych nedoporučil, protože jak má expoznutý jednotlivý ledky, tak to z toho udělá... Blackmist filtr z těch jednotlivých ledek prostě udělá krásně rozplývající se pásek. To je absolutně fenomenální. To je výborný. OK, jdeme na kafe. Hej, je to příjemný. Je to příjemný. Byť je to trošičku přepálený teďka, potřeba by to donastavit, tak si myslím, že je to velmi příjemný. Jinak pro info, koho by to zajímalo, protože ocáč z kuchyně zatím moc videí není, teď jich bude víc, nejspíš. Jsme u kávovaru ECM Technika 5 Profi, což je jeden boiler plus tepelný výměník a k tomu mlýnek Niš Duo. Asi neexistuje lepší mlýnek na domácí použití. 83 mm plochý mlecí kameny, fantastický, totálně perfektní, konzistentní mletí. Absolutní pecka. Neumí nic víc, než mlít, anebo nemlít. Ale toho musíš nakrmit, aby mlel. Všechno, co umí. A to, co umí, umí perfektně. Samozřejmě má nastavení hrubosti mletí. A máme pomleto. Tímhle velkým stříbrným kolem si můžu nastavovat hrubost mletí. Ale já ji mám teď nastavenou absolutně perfektně. 22 rovných gramů na jeden shot. Na kapučo si dáme směsku. Alpro Barista. Mandlový mlíko plus normální mlíko. Jeví se mě to absolutně nejlíp, nejfunkčněji, nejpříjemněji tyhle ty směsky. Zkoušel jsem různý baristický mlíka, ale většinou, když je to normální mlíko, je to směska mlíka a smetany. Je to potom moc hutný, moc sladký, ale dobře se s tím kreslí. Protože děláme směs mlíka, je samozřejmě potřeba to zamíchat. Ať se mě nevyšlehá jenom jedna část a ta druhá tam nezůstane nevyužitá, nepoužitá. OK. Tady budeme muset chvilku počkat. Kafe namletý, kávovar se rozehřívá, kávovar to trvá asi 20-30 minut se rozehrá do provozní teploty. Takže my si pokecáme s chatem. Kávovar nahřátej. Na omák páka velmi příjemně teplá. Vysušit. Nadistribuovat souměrně. Srovnat souměrně a zatampovat autoleveling tamperem. Regulace tlaku, regulace průtoku, ne tlaku. De facto. Pomaličku se mi zvedá tlak v páce. Můžu otevřít naplno. Přitahuju a vypínám. Jsem strašně zvědavý, jak se našlehá to mlíko, ale moc se mu nechce s tím mandlovým mlíkem. A teda dělá to hrozný bubliny, ty. Ty pak sklepávání musíš rozbít, no. A jinak pěna vypadá dobře, nebudu říkat, že ne. Ale má strašně moc malých bublinek. Toho se zbavíme sklepáním, to bude v pohodě.
Navíc, kdyby jsme byli nesnášenliví vůči laktóze, tak tam nemůžu dát... Půl na půl, že? Nemůžu to dát půl na půl, ano. Přesně tak. Já to teď zkusím na kameru, jestli to projde. Není to dobrý, dělá to takový strašně rozpějící se obrázky, ale OK, no. To bude chtít trošičku jinou praxi, protože zase tohleto mlíko se chová jinak. No, blbě se s tím kreslí. Ne, to je půl obyčejný a půl mandlový, no, teďka. Toto vůbec neprošlo, tohle je taky strašně rozpitý. Tak, vyzkoušíme. Dobrou chuť. Na to kreslení to chce trošičku podchytit, doladit, vyladit. Ty mandle tam jedou. Ty mandle tam strašně jedou, to není dobrý. Mě to nechutná. Na chuť kávy mandlový mlíko určitě nedoporučím. To je taky nechutná? Normální, jako mandlový mlíko, ne baristový. Mě to nechutná. Tak tam ty mandle v tom tratu nejedou. Ty mandle jedou, jako kdybych si jich nacpal plnou pusu. No. To je ještě ředěný. Půl na půl, to kdyby bylo naplno, tak ty ho neučit, to není, to je mandločíno. To jsme udělali prostě nový typ kávy, máme mandločíno, takže enjoy. Jo, všichni kafičkáři, kteří se dívají, tak musí teď aktuálně trpět. Zmrvený latte art a pro mě zmrvená chuť, což je mnohem horší. Nesedí to k tomu. To sojový mlíko bylo svinsky lepší. To sojový mlíko taky zachovával takovou trošičku hořkost té kávy. Takový jako... No nepřebíjelo hlavně to kafe. Jo, tak. Nepřebíjelo to. Toto je úplně to mandlí přebitý. To je úplně zabitý prostě. To je prostě... A kdyby to byl aspoň pražený mandle se solí, víš, ne? Tak neřeknu, ale to jsou prostě syrový mandle. No, tak ona se to dělá. Bebíčko, not good. Hele, asi jako takhle, když si budeš dělat, a já dám příklad French press, když si budeš dělat Aeropress, Smart Filter a takovýhle, tak to možná na dochucení nebude špatný. Ale v tom kapučínu, jak je to prohřátý a všecko a našlehaný, nic moc požitek. Co pak? Může obsahovat stopy z kořápkových plodů, ale ne arašidu. Zajímavý, u mandlového mlíka velmi zajímavý, že může obsahovat stopy z kořápkových plodů. To je docela velký úlet. Ale ne arašidu, samozřejmě. Ještě, aby jsme měli arašidové mléko, když jsme zaplatili těžkou raketu za mandlové mléko. Dobře. Jako takhle. Takhle, holý mlíko je chuťově dobrý. Jo, holý mlíko je chuťově dobrý. V tom kapučinu fakt o ničem. A tady se projevila moje hamižnost, moje kolenovrtnost, já to řeknu takhle na férovku. Je to objednaný na rohlíku a já jsem to bral s tím, ne, dobrý, to je jiný, dobrý. Ale bral jsem tam jiný mlíko s tím, že jedno za 89, dvě za 119. Říkám, dej mi dvě, vole, ne. Ale ochutnej ten můj drinček. Ten je dobroučkej. Ten mňamka. Kakajíčko. Bez kávičky funguje už několik dní. Ještě jsem nikoho nezabil. Ani neusínám po cestě. Teda toto je jediný kafe, který si dávám. Jo, jinak si nedělám kafe. A tohle si dám maximálně dvakrát denně teďka. Maximálně. Spíš jednou denně. Přes týden, přes pracovní týden většinou jednou denně. Večer s váma. No, když jsem doma, tak dvakrát, protože si dám. A když jsi doma, tak dvakrát, no. Máme všechno vyzkoušený.
kafe, malinko zklamání, obraz a filtr, fantazie, veliká spokojenost. Takže cokoliv vás napadne, ptejte se, hoďte to do komentářů, hoďte to do chatu. A přijďte za náma live na stream, každý den, pondělí až pátek po 7 hodině začíná stream, jedeme, kecáme, dokud nás to baví, dokud jsme živí. A na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video a čekněte mi kofí za každou podporu předem díky. Čau, čau, čau.